zahrát se dvě májky. On za to chcel pohár vínečka ze sklenky šohajky. Z bílej skleněnej je k něm pošlenej. Vítečkem z polajky, z bílej skleněnej, je k něm pošlenej. Vážení diváci, příznivci a milovníci dobré dechovky, dobrý den. Vítáme vás v klubu Přátel dechovky. Tentokrát jsme vás pozvali do místa zajímavého a pěkného. Ústavu lidové kultury ve Strážnici. Určitě se vám tu bude líbit, však se ještě porozhlédneme. A navíc bude vyhrávat kapela milá a oblíbená. Vy už jste ji samozřejmě poznali. Ano, je to Šohajka. A k ní přidáme jedno malé hudební překvapení. Tak rychle do toho, ať to všechno stihneme.
Děkuji kraji, kraji můj, že já jsem stále synek tvůj, že se mi nikdy nestratíš. To moje skromné dík vzdání patří všem lidem nejdražším. Mám proto jedno velké přání, ať já jsem pro ně také vším. To moje skromné díku vzdání patří i tobě, kraji můj. Jak velkou lásku v srdci tě chráním, v dobrém i ve zlém při městu. V dobrém i ve zlém. A teď slíbené překvapení. Stalo se v klubu zvykem, že si slavné kapely pozvou do pořadu Mladou krev, muzikanty začínající, ale o to více zapálené. Šohajka si pozvala orchestr, o kterém vám prozradím jenom to, že se jmenuje Liduška. Thank you.
co říkáte na Lidušku? Mně se líbí. Jejím uměleckým vedoucím je pan Stanislav Esterka, tak ho trochu vyspovídáme. Předpokládám, že kapela působí v Dolních Bojanovicích. Ano, působí v Dolních Bojanovicích. Tak jsem se trefil. Podle koho jste kapelu pojmenovali? Podle jména tvé ženy nebo podle jména nějaké zpěvačky? Ne. Dříve se hudebním školám říkalo Lidušky, takže podle toho ten název. To je hezký nápad. Kolik je nejmladšímu muzikantovi? Nejmladšímu je 13. 13? A nejstaršímu? Nejstaršímu 20. Tak to je úžasný průměr. Co hrajete za repertoár? Hrajeme převážně autory Podluží a všechny ostatní renomované autory. Byli jste na nějaké soutěži? Kapela již byla dvakrát na celostátní soutěži základních uměleckých škol. Tak já ti děkuji. O tom, že Dolní Bojanovice jsou velice muzikální obec, jsme diváky už mockrát přesvědčili a dnes jsme jim udělali radost, protože je tam o budoucnost dobře postaráno. Lidušce držíme palce a přejeme hodně úspěchů a krásných chvil s dobrou muzikou. Dobře si pamatuj, co jsem ti jedenkrát zahrát se povídal. Když jsem tam vše smutný u vrátek vašich stál, u vrátek vašich stál, srdéčko jsem ti dal. Když jsme si do očí zahrát se hleděli, v okénku skleněném muškáty voněly. Thank you.
za zvon kostelní na věži rozezní. Ty mě dáš zlacený prstenek svatební. Vážení diváci, slíbili jsme vám několik slov a malou procházku tím krásným prostředím, kde díky laskavosti Ústavu lidové kultury dnes natáčíme. Průvodcem nám bude pan Jan Blahoušek. Prosím, máte slovo. My se nyní nacházíme ve stálé expozici hudebních nástrojů pro lidovou hudbu z Čech, Moravy i Slezska, která byla zde na Strážnickém zámku instalována již v roce 1993. Můžeme se zde setkat s hudebními nástroji lidového instrumentáře nejen tohoto století, ale i století minulých. Výstava je pro veřejnost otevřena od 1. května do 31. října. Nejvíce návštěvníků zde ovšem projde při každoročně pořádaném mezinárodním folklorním festivalu Strážnice. Chtěli bychom vás pozvat k nám do Strážnice, jak na Mezinárodní folklorní festival, tak i na tuto stálou expozici hudebních nástrojů. Děkujeme, my se sem samozřejmě vrátíme a možná i někteří naši diváci. Stojí to za to. Ty budeš růžičko.
Skladbu Jožky Konečného Muzikanti jsme na toto místo nezařadili náhodou. Zpívá se v ní, že muzikanti přišli popřát k narozeninám snad 4x. Joži, kolikrát přišli popřát tobě? No, tak myslím si, že podstatně víckrát. Tak. Jožinka Ducháčková totiž slaví narozeniny a dokonce kulaté. Kolik? Tak to si necháme pro sebe. Joži, můžeš mě prosím tě říct, vzpamatovali jste se už z těch loňských Vojtových padesátin? Byl to velký zátah na naše nervy, protože přišlo moře přátel, rodiny popřát Vojtovi a vypilo se teda ale podstatě hodně vína. Já věřím, že se to bude opakovat i letos a jsem strašně rád, že ti mohu jménem televizních diváků popřát hodně štěstí, zdraví a pohody nejen v rodině, ale i v kapele a strašně moc a moc pěkných písniček. Tady máš kytičku a já chci pusinku. Tak. Strach a smůť, Maria,
přes pole, o rané. Spadla mě vonička do trávy zelené. Kde je má vonička, kde je můj rozmarín? To já ti má milá, to já ti nepovím. Kde je má vonička, kde je můj rozmarín? To já ti má milá, to já ti nepovím. A ptám se, synečku, kde máš můj rozmarín? Co shledám v travěnce, to se snáď nedovím. Travěnce zelené, najisto si zaspám. Co se mě to, můj milý, co se mě to udělá? Travěnce zelené, najisto si zaspám. Co se mě to, můj milý, co se mě to udělá? Vážení diváci, dnešní návštěva na Strážnickém zámku končí. Věřím, že se vám tu líbilo, že se vám líbily písničky Šohajky a Lidušky a že se budete jako já těšit na shledanou za měsíc v brněnském klubu Přátel dechovky. Mějte se hezky.